tenkrát tatínek nevzal do náruče, možná by ho odnesli do pekla. Peťa sice neví, kde peklo je a jak vypadá, ale babička říká, že ho tam čerty stejně jednou odnesou. A teď prý už za pár dní zase budou chodit. A zrovna dneska si mamince na Peťu moc stěžovala paní učitelka ze školky. Říkala, že se pere, holčičky tahá za vlasy a navíc, že je nepořádný. Také se nechce nechat učesat, nechce si před jídlem mít ruce a jídle si vybírat. Maminka byla mu smutná a večer před spaním Péťovi domlouvala. Nevím, Péťo, jak jestli se nepolepšíš, jak to s tebou na toho Mikuláše dopadne? Péťa se zarazil. Vzpomněl si, jak ho před rokem honili čerti a vybavili se mu obrázky pekla. Dlouho se převaloval, až konečně usnul. Zdálo se mu, že se nad postýlkou naklání rohatá hlava a povídá. Tak tady si, holobrátku, nastal čas dát peklu zpátku. Pěkně zlobíš, to se nemá. V pekle tě čeká odměna. Ty pryč, já nechci do pekla. Což nechceš, to mě nezajímá. Lucifer pro tebe poslal, tak tě tam odnesu. Ne. Peťa zavřel oči. Zatočila se mu hlava, zdálo se mu, že někam padá. Ucítil velké bedro, štiplavý kouř a když otevřel oči, uviděl čerty, jak běhají kolem kotle a zpívají. Další čerty.
čerti z hadry a vesele si zpívali. Thank you.
Trošku